OK, takže já vás zdravím a dneska to je taková parkour mapa pro a nic. Tak, no, sklo můžeme ničit. Tady mám nějaký věci, počkej, tak já si vezmu jenom jedny. Kdybych náhodou hebnul. Já mám nový skin. Meloun. Tady vypadá docela divně. Takže jdem. Co si hodím sem? Sem. Pí. Au. Okay, takže to jsem nedal. Takže si o mě zase všichni budou říkat, že jsem lama. Hop. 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 Tak. Daj máme, jo, počkej, máme to hrát na hard. Oh my god. Toličky, ať se nestratíš. Mini bludiště. Byl zalek. Au. Když jsem se nalek. Zapněte. Jenom by mě zajímalo, když to mám hrát na hard, jak se mám sehnat jídlo. To je jedno. Ne. Jak já se budu dávat sem? Ne, jsem porečky, ne. Čekárka, ne. Tady jsem ještě nebyl. Jo! Daj mi! Co to byl za zvuk? Takže tady se dostáváme k té horší stránce. Daj mi. Už mám 10 diamantů. Hop! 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 Jo! 5 dia. 15, všich mám. Co je tady dole? Jo, aha, to je jako kontrolní bod, jako když spadnu. Co jako na tom? Tak. Kdyby jsem dělal. Nic nemáme samozřejmě ničit, že ne, tak. Já jsem na sklo. No, prostě nemám jo. Chápu. Takže nemám nic ničit, ale to nikoho nezajímá, proto to tam zase... Tak fakt? Ne, nebude to ničit, nebudeme. Tak jsem zpátky. To je docela trapný. Jak dlouho máme lézt? Konečně. 6. Někdo tady je. Cípni. Tak. Co je tady? Aha, torčka. Hajzle. Počkej, spadni. Běž dolů. No tak ne, no. Hop. Jdem. Ne, tam je vajco. No. Ují. The fuck? Co to jako mělo znamenat? No nic, tak já to střihnu, až si tam vrátím. Tak to zase to. No, jsem tady zpátky. Tak. Tam jsem umřel. Ne. To jako fakt nechápu. Co bylo za bug? Tam nepůjdu.
Jo! Tak. Hop, hop, hop. Hop. Ne. To snad ne. Proč se mi to... Ne. Tohle je stav, kde se to musí. No, čes, pojďme někam odlít. To je výborný. Fakt výborný. Až dole! Ani možný. Já si zapnu tady to. Hard. Tak. Musím vyplavat 500 000 kilometrů. Hop. Sem? Nesme. Neříkej mi, že to nepůjde. Musí to jít. Tak. Hop. Až tamhle. To mám jako doskákat. Hop! Pardon, ničet bloky se nemá, ale tohle je nutné. Tak. Tam mám minecart. No tak jeď. O. O, 10 je. Si nechám takhle holou ruku. Hop, hop, hop. O, hop. Ne! O, jednoho. Teda jeden hunger. Hop. Tak. Hop, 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 hop! Nic jste neviděli? Dia. O. Není možný. Dalo mi to asi půl hodiny, než jsem to našel. Hop. Potřebuji jídlo. Ano, tak se jdu. Hop. Teď už nesmím spadnout. Yes! Dej tady na poušti, uplousnu tam trhu. Potom se vydej odsad. Jo, odsaď. Doprava. Čekám, nějak. Já vím, že když... Jídlo. Potřebuji jídlo. Mám půl hápka, tak já si na chvilku, jenom na chvilku zapnu peaceful. Loglu s tou nechám jít.
No! Tak, teď se mám vydat doprava. Jo. Hop, hop, hop. 40 diaxidů, to by bylo diakrumpu. Tak, hop, hop. Hop. Ne. Ono mi to neobrý. Ale tam není to. Dá si ono. No. Díky. Čekat. Čtyřicet diamantů. Ne, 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 ne. A vlastně jo. Čakaraka, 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 čau.